A je to tady. Halo, halo. Dobrý den. Dobrý den. Povídejte, co máte na srdíčku. Prosím vás pěkně, já vidím v obrazovce věštkyni a vy mě tam nepřepojujete. Ale teď se mnou povídáte, já vás vítám. Děkuju. No, povídejte. Tak já vás vítám taky. Nemůžu na nohy, co mi je? Kolik vám je let? Je mi 63, 2. 60, tak kolik vám je? 62. Ale já tam nevidím, že by tam něco v těch nohách špatného bylo, ty karty mi to nezobrazujou. Ale... No, tak to, že te, já vám roztoužujou, skladu, děkuju. Dobře, mějte se krásně, dobrou noc. A já chci říct jednu věc, já tato divačka vůbec neví, co vlastně mluví. Já jsem řekla, že já tam nevidím problém, takže je tam viděla jenom ozviny a bolesti, ale nebylo to ohledně těch nohou. 906 70 90 15, láska, zdravíčko, práce.